A lidi, já vás zdravím, v dnešním videu vám ukážu tyhle kožené rukavice od firmy Bohemia Gloves. Bohemia Gloves je česká firma, která vyrábí řadu let kvalitní rukavice, ať už lovecký, outdoorový, anebo prostě na parádu, nebo spíš teda na zahřátí rukou. My jsme se domlouvali na rukavice, které by splňovaly nějaké naše požadavky, aby něco málo vydržely, ale spíš jsou to rukavice ne pracovní, ale na zakrytí rukou, na udržení tepla nebo teplých rukou a samozřejmě na ochranu těch rukou před nějakýma trnama, nepřízní počasí a dalšíma věcma. Samozřejmě ani tyhle ty rukavice se nebojí práce a já jsem se musel smát, když jsem četl na stránkách výrobce právě ty jejich doporučení, jak ty rukavice sundavat, jak je nandavat, jak je ošetřovat, jak se o ně starat. Je to krásný, ale člověk by byl potom otrokem té věci a já potřebuju věci, aby fungovaly, abych se o ně nemusel až tak moc starat a přesto, aby vydrželi. Já se chovám ke každému vybavení stejně. Neříkám, že ne s láskou, ano, s láskou, ale prostě používám to velice často i na věci, na které bych to neměl používat, takže i tyhle ty rukavice jsem používal při práci se dřevem, ať už se sekerou, s pilou nebo s motorovkou. I na tahání, kolikrát byly mokrý, špinavý, je to na nich znát samozřejmě, ale musím jako smeknout klobouk, který nemám. Drží, fungují perfektně, velice rychle schnou, nějak se nevytahujou a dělají mi radost. Pojďte se podívat na ty rukavičky blíž a já vám do toho budu povídat o tom, co o nich píše výrobce. Bushcraftové rukavice vznikly v kooperaci s českou firmou Bohemia Gloves, která má dlouholeté zkušenosti a tradici při výrobě rukavic. Zhruba po půl roce přinesl šéf právě vzorek a odsouhlasili jsme si velikosti a odsouhlasili jsme si, nebo domluvili jsme se na barvě, která bude zatím jenom jedna a bude mít takový ten přírodní vzhled a krásně na těch rukavicích můžete sledovat právě tu, jak se mění barva, jak to prostě patinuje. Je to 100% hovězí teletina, extrémně odolný materiál, který je odolný, i když je jemnej, odolný proti prodření nebo roztržení. Zvýšená manžeta rukavic pro pohodl nošin s možností zahnutí. Jsou tam šitý poutka pro zavěšení rukavic a já je nosím většinou právě na tom poutku u pasu nebo připnutý na batohu. Na zápěstí je všitá guma, která drží pěkně tvar, že nejsou široký moc. A ještě je tam upínací druh, který má dvě polohy a můžete si rukavice nastavit buď přes kabát nebo pod kabát, podle toho, jak to máte rádi. Rukavice jsou ušity kevlarovými nitěmi, je tam kvalitní teletina s hydrofobní úpravou a částečně odpuzuje vodu. Není potřeba je nějak impregnovat, samozřejmě každý se k tomu chová nějak jinak. Já jsem si říkal, nechám to tak, jak je to od přírody a uvidíme, jak se to bude chovat. Každopádně i o kožené rukavice se musíte starat, pokud budou mírně znečištěn, je dobrý provést tu očistu v domácích podmínkách, to znamená hadříkem, třeba vlhkým hadříkem, setřít ty nečistoty, nechat proschnout, netřít to nějak silou, ale prostě měli byste je očistit, aby ta špína se tam nezažrala, aby rukavice potom neměly tendenci nějakým způsobem praskat. Opravdu hodně dlouho jsme pásli po nějakých pěkných rukavicích, které by byly na zahřátí rukou, vypadaly by přírodně, hodily by se k tomu bushcraftu a nejlépe, aby byly vyráběny v Čechách, což se nám povedlo a jsem moc rád, že je máme. Každopádně nejsou to pracovní rukavice, říkám to po několikátý, i když samozřejmě něco vydrží, můžete s tím v lese naštípat dřevo, makat okolo táboráku, ale chce to používat hlavu. Nejsou to prostě mechanixy, které jsou, dá se říct, nezničitelné, ale nezničitelné nejsou. Je tady vyšší cena, která z začátku mě zarazila, ale po nějakém čase používání, hlavně v těch zimních měsících, kdy jsem zvolil dobře velikost tím, že jsem neměl ty rukavice úplně přiléhavý, ale o malinko větší, tak mě pomohly, hřály, chránily. A několik ohňů už jsem s nima založil a samozřejmě uhasil, xkrát jsem je čistil
a jsou tady v těchto místech malinko zašpiněn. Vidíte, že z té vrchní strany jsou čistunký a z této strany jsou takový tmavý. Hodně používám hůl nebo nosím stativ, takže v těchto místech prostě, když poprchává, tak tam tu vlhkost samozřejmě ta rukavice po nějakém čase nasaje. V začátku byly víc vodoodpudivý, teď už jsou minimálně tady v té části, kde se to mačka, míň vodoodpudivý, ale jako ochrana proti nějakému mírnému dešti úplně super. Co jsem na nich velice ocenil, je, že jsou jemný, nemají tam agresivní švy, jsou fakt vevnitř pěkně udělan a díky tomu netlačí. Měl jsem kolikrát problém, že mi tlačil šef, ostrý šef rukavic právě pod nehet na dvou, na třech prstech a pak člověk nemůže nic dělat. A tohle je velice kvalitní, jemná a příjemná kůže, která, hele, můžete to zmuchlat, je to fakt jemňoučký a zahřeje to. Já třeba mám zkušenost s rukavicema Mechanics, který nejsou z přírodní kůže a za prvý je v nich zima, za druhý nejsou tak odolný, jak by si člověk představoval a když srovnám tyhle rukavice zase s jinou kapitolou, třeba s rukavicama Hestra, tak tam jsme na úplně jiné ceně za podobný styl rukavic a musím říct, že tyhle ty český mají trošku, jak bych to řekl, elegantnější střih, co je na rukavicích elegantního. Někdo na to hodně dbá, já to beru prostě ochranu rukou a fakt jako jsem se k ním nechoval úplně hezky. Myslím si, že až to uvidí borci z Bohemia Gloves, tak si budou chytat za hlavu. Ale zaplať pánbu, v těch momentech, kdy jsem s tím dělal dřevo a nosil kameny, tahal uhlíky z ohniště, tak prostě jsem se nenatáčel, nebo na některých videích to bylo. Myslím si, že by si asi sahali na hlavu, protože jsou to luxusní rukavice, které úplně nejsou určené na tohle. Ale musel jsem to vyzkoušet, to je přeci jasný. Každopádně jsem rád, že vydrželi. Nosím je dnes a denně od nějakého, teď bych lhal, listopadu, dejme tomu půl roku, mají u mě služby za sebou a v kapse nebo na batohu je mám pořád a pořád budu mít. Sice teď už jako ta sezona těch rukavic na ochranu rukou skončí, ale hele, ono, když fouká vítr, prší, tak je lepší nějaký ty rukávky mít a schovat si tu ruku. V tomhle případě super. Počkám ještě rok, pak je vyčistím a zkusím je naimpregnovat nějakýma přípravkama na kůži. Od Tomáše Kabary, ještě jsem se s ním radil, jakým způsobem je naimpregnovat a když jsme projížděli stránky výrobce, tak oni to úplně nedoporučujou. Tak už je naimpregnovaná, už z výroby, ale já se s tím pohraju a uvidíme ten výsledek, si myslím, že uvidíte i na nějakém videu. Takže to jsou bushcraftové rukavice, které tady mají logo Jubo. To je věc, která mi na tom vadí, že jsme tak dlouho vymýšleli rukavice a to logo tam bylo vidět, já myslím, že ho neuvidíte. Bylo vidět hezky na začátku, ale bohužel teď, jak už to jakoby se skrabatilo, tak už to logo je strašně málo výrazný a já osobně bych byl radši, aby tam to logo bylo výraznější, ale když jsem dával fotky už před pár měsíci na Instagram, tak pár lidí psalo, že se jim ty rukavice líbí, ale chtěli by je bez toho loga, takže i pro ty lidi dobrá zpráva, nemusíte se bát, to logo je fakt decentní a není skoro vidět. Tak. To je všechno. Já se budu snažit do prvního komentu hodit jak odkaz k nám na e-shop, na tyhle ty rukavičky, tak i na výrobce, kde má pěkně popsan, jak si změřit ruce, má tam hezky popsan, jakým způsobem se rukavice starat, jakým je nandavat, sundavat, jak je sušit, jak prostě pečovat, aby vám dlouho vydrželi. No a za mě moc hezký rukavice, velmi luxusní kůže, nemusíte se bát někde sebrat nějaký šutr, klacek, tahal jsem s tím klády, fakt jako na kurzu jsem s tím trhal roští, takže rukavice vydržely. Mají pár šrámů, nikde to není turh, nikde to není prodřen, fakt jako klobouk dolů, co ten materiál vydržel na to, že na první moment řeknete, ty bláho, to je jemňoučký, to nic nevydrží, tak to vydrží opravdu, opravdu hodně. No a já si myslím, že ještě jedno video natočím a nechám si na to třeba ten rok, a po tom roce vám poreferuju opravdu
co to vydrží po roce používání. Řekl bych, že jsem je měl teď každý den u sebe. Neříkám, že jsem je měl každý den na sobě, ale toho půl roku bylo tady u nás prostě ošklivo sichravo a měl jsem je vždycky u pasu nebo na batohu a minimálně jednou za den jsem je měl být třeba na procházku se psama a nebo na nějaký natáčení. Takže si užili svoje a já jsem spokojený a myslím si, že jsme chybu neudělali, protože produkt je to opravdu kvalitní. Takže já vám děkuju za pozornost a uvidíme se u příštího videa.